Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. V domě zesnulého zubaře jsme již jednou byli a původně jsme se neplánovali vracet. Dostalo se k nám ale dosti děsivé. Původně jsme se neplánovali vracet. OK, takže si tady dáte 10 lajků, tak sem přijdeme s GoZone Equipem a pořádně to tady prozkoumáme. Video od nových majitelů, kteří na noční kamery zachytili docela nevídaný jev. Samovolné spuštění rádia, které není zapojené do zásuvky. To nás přesvědčilo o tom, že se na místo vrátíme a zjistíme, co se tam v noci děje. Čau, já jsem Denny, vítám vás u nového videa, tady s Honzou. Zdravím vás, ahoj. A se Sofií. Ahoj. A jak už můžete poznat podle názvu, dnes se vydáme do toho domu za náma. Pár dní zpátky jsme vydávali na... To je pravda, musíme pozorovat to okno ze včerejška. Bo on říká, že se nám něco stane. V tomhle kanálu video, tohle z toho opuštěného domu zubaře, kde ještě komplet zachovala ordinace, to tam ještě zůstalo a k tomu domu máme dost informací. Pokud jste neviděli předchozí video, koukněte se 100%, tam ty příběhy jsou dopodrobna rozvedený. Samozřejmě něco málo vám k tomu řekneme i teď, ale se k tomu nějak extra vracet nebudeme, asi spíš budeme věnovat tomu, proč jsme tady dneska. A to je to, co jste si vyhypovali a to je... Co jiného než ghost hunting. Ten fucking ghost hunting, kámo. Takže máme sebou kompletní equip z našeho e-shopu lovduchu.cz. Přesně a dneska tak. Vám převedeme K2 metr. Předvedeme vám ghost box. Yes. Předvedeme vám... Co to je za kundu? Danny, Tadáš and... Aha, to je Team T-Twix. Rempod. Yes. Předvím vám všechny přístroje, které jsou nezbytné pro ghost hunting. Takže já si myslím, že je nejvyšší čas, už se nám stmívá. To už je tma. Půjdeme dovnitř, no, je už je tma. Já to takhle trošku posvítím, vidíte ten barák za náma. Jak teda SLS kameru jsme zatím nebrali, nechali jsme ji v našem turbusu, že tam vzadu máme vlastně jakoby stejný turbus. To znamená, že jdeme na ghost hunting, vezme se dodávka, naložený equipem. Postrop. A 90% prostoru zabírají externí baterie. Že jo, kámo? Yes. Aby to vydrželo. My se vydáme dovnitř a jakmile budeme přicházet, tak vám řeknu, proč ten barák je tak zvláštní a co se v něm dělo nynějším majitelům, který ho koupili. Jdeme na to, kámo. Jdeme na to. Jak teda, Honzo, možná ještě vysvětli, proč tady s náma Sofie... Kámo, je tak 17, podle mě. Proč vlastně tady s námi? No, protože vlastně Sofie je z rodiny nových majitelů tohoto domu. Tak. A vlastně celá rodina má bohaté informace o minulosti tohoto toho domu. Yes. A o vlastně historii a o něco málo z osudů vlastně těch obyvatel, těch původních majitelů, kteří tady byli. Ten zubař se jmenoval příjmením Zimmermann, to už víme. Přesně tak. Je to tak? A ještě máme info, že Sofie dokáže vnímat některé paranormální jevy líp než my. Takže my bychom ji nazvali médiem dnešního večera. Tam musíme vysvětlit. Vlastního co je médium? Co je médium, kámo? Hledal jsem to, dokážu to popsat. Tak takže, to popiš. Kámo, chceš tušku? Médium. Yes. Lidi, médium je člověk, který má prostě zvýšený vnímání na paranormální jevy. Tam není 13 vykrokotím. Nechci říct, že úplně vidí. To je Amalka. Jako nevím, nechci jsme ještě nevěděli, takže nevím ještě. Entity, ale prostě poznáte to jednoduše, těch bodů je několik, že prostě jste citliví na některé věci, že se nedokážete, když se řeknu, dívat na některé tragické věci, že vás to prostě třeba zasáhne, že když třeba vlezete třeba na bohnický hřbitov, kde je prostě spoustu negativní energie, tak to ve vás vyvolá pocit stísněnosti a musíte okamžitě odejít. Takže zhruba nějaký takovýhle náznaky naznačují to, že byste mohli být médium. Napište do komentářů, jestli něco takového pociťujete. Nás kontaktovalo spoustu lidí, že s tím, že jsou média, že jo? Jenže asi půlka lidí si to vymyslela, jenom se dostali do videa. U Sofie víme, že to tak prostě je.
A což si samozřejmě dá se říct, i ověříme, uvidíme, vyzkoušíme nějaký přístroje, ale lidi, nepište nám teď do komentářů, vole, že jste všichni médium, kámo. My se za chvilku vydáme toho baráku a ještě se vydáme, chtěl bych zmínit náš. Dostal jsem viděl na TikToku, kámo, nějakou týpku, která tam dala, že finishla úspěšně 7. třídu. Týpka vypadá, že je třeba 18, ty píčo. Tak jako vypadaj. Legit. Novej merch, který je oficiálně proskouvávačkama ke Ghost Huntingu. Já mám tu černou verzi, Honza má bílou verzi. Koukněte klidně do popisu, tam je e-shop, kde jsou i ponožky Monday, kámo. Musím to ukázat, Honzo, je to tam vidět? Zas přichází Monday. Jo, jasně, je to s trošičku spožděním, ta písnička už je pár let stará, ale kámo, chceš kvalitní ponožky, tak je máš tady. Jenže ono je průser, že když se vezmeš ponožky Monday v pondělí, jo, tak je dobrý v úterý si vzít nový. Úhuha. Je samozřejmě horší to, že v sobotu nebo v neděli máš ještě furt na sobě ponožky Monday. Takže na to pozor, lidi. Ale rovnou bych naběhnul do té ordinace. No jasně. Na nic bych ne... Kámo, co to je dobrý světlo. No jistě. Taky ale najdete to se přepol samo. Tyba, ale já jsem to rožnul, tu šajnovku a hned. To je asi znak něčeho. Je světla, to se mi líbí, ale on zajímavé připravený na všechno. Co je tohle za fotra, jako? Tak je mě NPC docela. Takže my, lidi, nebudeme to dlouho zdržovat. Tady je nějaká polokoupelna, tady vlastně to podzemí, ten sklep, tam se možná vydáme na konci videa. Ale my rovnou nebudeme nic zdržovat. A šel bych přes obývák, Honzo. Jo? Šel bych přes obývák. Některá tady je... Vlastně původní ložnice těch majitelů, to už jste mohli vidět v tom... Kamo, to je obří pastel. Člověk se zabývá. Některá tady je... To co je? To je tuška pro obry. Vlastně původní ložnice těch majitelů, to už jste mohli vidět v tom videu. Pozná se to jednoduše. V ložnici tehdy spoustu lidí mělo vždycky takový pobožný obraz. Tehdy se byl takový docela hit, prostě mít kulatý obrazy. Tady byla postel, tady můžeme vidět ještě všude ten rám té postele. Tady? Jo, ten je zatím, za těma dveřma, je to složený. Tam postel původní. Majitelů, tady je půda. Kam k té půdě? Co je na té půdě jak zajímavého? No na té půdě je zajímavá ta skříň, o které už jste slyšeli v tom předchozím videu, jo. Která se prostě z ničeho nic sama zavírá. V tom live streamu to mohli vidět. Tak, přesně tak. Ve své podstatě my, když jsme tady hovořili s majiteli, že ta skříň je zavřená, a vlastně když si vzpomínáte v tom live streamu, když jsme vylezli nahoru, tak co, ta skříň byla otevřená. Zase. Takže tak. Na to se fakt těším, protože příběhu, kde se samovolně otvíraly dveře od nějaký skříně, máme zatím tohle druhý. Ještě máme o jedné skříně, to mám na půdě, vole. Tu jsem právě koupil taky od někoho, kdo prostě se toho chtěl zbavit. Tady na to už si netroufnu. A hlavně moc velká, neprorval bych jí futrama. Jo, takže to tady zůstane. Jak teda, klasický obývák, máme tady nějaký věci, ten zubař, jak zemřel, to možná můžeme znovu připomenout a zmínit. Zubař, který je zobrazený vlastně na té rodinné fotografii tam vzadu, na kterou se okupujeme, tak jednoho dne jel na takovým Na bicyklu. Měl moje kokosku, což připomínalo něco takového. Frajer to prostě, já nevím, kalul to třeba 60 z kopce, on to narval do prostě stromu. Do stromu a bylo po něm. Teď už o něm mluvíme jenom v minulém čase. Doufám, že je možný se s ním spojit přes Spiritbox, po případě s někým z jeho rodiny, protože myslím si, že už moc lidí z té rodiny nežije. A my můžeme asi rovnou do obyváku. Tam je to takový jiný, veď, že tma. Jo, ten barák. Je nás teďkonc vlastně i míň. Jsme v podstatě tři. Okay. Ty jo. První, co mě šlehlo do ksich, to je zase ta postýlka. Ale slamníky nebo... Kamu, já si taky myslím, že to je její fotr. Však reálně on ten týpek nebyl v žádným videu, ne? Jiným. Nebo byl? Já nevím, já jsem ho žádným jiným nikde neviděl. Peřinky nebo něco jsme tady naštěstí to tady nebylo, nenašli. To tady nebylo, já si myslím, že při vyklízení, protože ten barák je v rekonstrukci. Při vyklízení určitě se spoustu věcí vyhodilo. Ale toho tady z nějakého neznámého důvodu zůstalo. Stejně jako tam ta credence, nebo co se tomu říká, že jo? Yes. Jo. Pak tyhle ty pohodlný praktický čísla teď jsou super, jo. Než se vchází ty ordinace, tady byly původně všude dveře, jo, to vidíte, že to prostě bylo vybouraný. A zajímavé, že ty majitele prostě nás informovali, že ta ordinace tady zůstala. A povolali nás jako hlavní Ghost Huntry, což jsme moc rádi, děkujeme, že máme tu možnost tady natáčet, že Honzo? No jasně. Tak a teď už samotná ordinace. Zubařská ordinace. Já si myslím, že asi by byl nejvyšší čas tady na... Slyšeli jste to? Kam normálně, jo, zatroubil venku. To jako co bylo za zatroubení. A ordinace.
Já si myslím, že asi by byl nejvyšší čas tady na... Ne. Slyšeli jste to? Až tak, Marta. Tam normálně jeho zatroubil venku. Kamera, říkala vám, že je 15. Určitě je 15. Určitě. Já takhle vykouknu z okna. Jenom. Random. Jestli to nejsou zase nějaký urbexáci, protože vem si, no. Že když jsme předtím začali streamovat, tak se nabilo hrozně moc lidí, že jo? No. Nebo to není ono? Nic moc vidět není. Ještě možná takhle. No. Jak teda vysvětlím, tohle to byla zubařská ordinace, fakt z nějakých 60. let, to křeslo tady zůstalo, to je fakt ještě původní, originální křeslo toho zubaře. Prováděly se na tom i operace. Proč? Ta židle jde rozložit do takového operačního prostě. Já můžem pustit klidně z live streamu, jak to vypadalo, fakt to můžete rozložit a mám tam lidi operovat. Tak, já jsem sám zkoušel. Počkej, ale na live streamu byla taky. Nebo je to ona, ne? Na tom ležet a je to docela mazec, no. Není to úplně příjemný, jak se říká. Protože je to tvrdý, no. Je to jo. Píčo, je to ona nebo ne? Jak ta bohužel, co tu není, jsou nějaký jakoby nástroje zubařský, to už zmizelo, to bývalo pravděpodobně v těch skřínkách tady. A tady v té vitrínce, tady v té vitrínce. Kámo, tady, tady. Jo, tam byly nějaký zubařský prostě lahvičky a tak dále, ale... Ty propriety všelijaký. Ale je možný, že se nějaký urbexáci tehdy naběhli a jak se říkalo, šlo to všechno na bazoš. A nebo jak jsi to říkal, někdo otvírá zubařskou ordinaci a potřeboval vybavení. Přesně. Samozřejmě průser je, když si vezmete v vitríny rezavý náčiní a chcete si otevřít mé praxi, tak ale samozřejmě existuje odrezovač, takže si ty nástroje položí do odrezovače. To koupí v Hornbachu, ne? Přesně, cákneš to jenom průhledným lakem. Že jo? A jdeš dál. A jdeš dál. Ono ti to sice v té hubě zrezne, ale ono to je jedno. To nevazí. To neřeš. To jsou jednorázoví klienti. Znovu na těch to nestojí. Jo, jo, to tam musíme říct, na těch to nestojí. A tamhle sedí fakt vlaštovka, bez srandy, kámo. Tady? To tamhle na tom parapetu. A jo, tyba, to se natočí, kámo, tam bude spí nebo něco. Chilluje. Tady pojďte se na to, tam je tak nahoře. Ty jo. A on šumí, vole. Je živej, no jasně, že je živej. Pojď se, jak ty... Ty krávo. Hell? On se jenom uhnul, kámo, si jak Matrix dozadu. Prej bacha, kam letíš. Tak teď bude chillovat někde jinde, víš co? To jo, no. Tady má svůj spot. Já jdu tady takhle. A tak nějak porychtovat. Ty krásu, co slyšeli jste to? Kámo, co to bylo za zvuk? Podle mě 15 je. Jsi žastanou, ne? Jo. To byl zvuk jakoby nějaký... Takovýho skla, ty, ale jo, takovej jemnej, takovej... To šlo odsaď. Kámo, ten bird je nějaký posedlej. A jo. Sleduj ho. Ten bird je nějaký posedlej. Já mu narvu tu kameru přímo do ksichtu. Jak jsem ho vyplašil. A je pryč. Není nač čekat, vyndám kompletní equip, rozmístím po celý místnosti ty přístroje. A kdyby se dlouho nic nedělo, to prostě vyprovokuje. Kámo, tady, co to je Robin Zoot? Jinak teda, opět sebou, co máme? Noční kamera. My, až půjdeme na půdu anebo dolů do toho sklepa, tak to necháme běžet tady v té ordinaci, pravděpodobně v tom obejváku. Uvidíme, jestli něco zachytí. Takhle o tam teď sem bych to směřoval, no. Já jsem slyšel, kámo, mé kroky. Chápeš to? Nebyl to ten tak? Že něčeho narazil? Počkej, já se podívat. Člověče, nikde nikdo. Já budeme to rychle dotočit. Teď jdeme to rychle dotočit. Přesně. Tak my jsme ještě ani nezačali, vole. Kámo, ginger shot. Ty vole. Zapomněli jsme na něj. Tak to ještě vychlastáme před ghost huntingem. No. Je to prostě, jaký ty malý shoty, je to kvalitní bio peruánský zázvor. Jsou i s příchutěma, máte třeba jahodovej. To je zase ten pták, kámo. Slyším toho ptáka vedle. No. Že jo, tam úplně já bordel. Oni teď vyrábějí normálně nově i marmelády. To znamená a ty jsou úplně super, ale lidi, jo. Včera jsem snídal marmeládu, posílal jsem ti ty fotky, můžeš to když tak postupnout. Jo, můžu, kámo. Ananasová marmeláda. Ananasová co to kurva je do píče, jako? A to jako má být nějaký healing potion nebo jako nějaký nakopávač. Nevím, měli bychom povolat experta, aby posoudil, kolik jí je. Nemá někdo kontakt na
Dejvík FPS. Marmeláda, ale ta je opravdu luxusní, luxusní. Já jsem si oblíbil ty syrupy, to znamená to klasická vlastně šťáva z ovoce a máte v tom daný zázvor a vlastně hele, stačí fakt jeho vole tolik. Ginger shot je nápoj zdraví, že nám svírá, mužům staví. Kámo, to tam musím vypsat. A ještě Honza, 2020. Takže... Ty vole. OK, nemusíme to dát celý, jo, je to fakt silný, takže jo. Trošičku, kámo, na zdraví. Na zdraví. A... Jdem do toho. Ne. No nedám. Takže to umístíme sem. A má projít normálně. Tak, a Honza nám to demonstruje, jak to vypadá v praxi. A vidíte i směr. Tak, přesně, takže... Však to ukazuje na všechny strany. Jeho tělo je teplejší než okolí. Tak ho to nezaznamenalo. Takže to budeme... Kámo, mně přišlo, že na půdě něco šlo. Taky jsem slyšel takovej zvuk. Půjde dřevěný zvuk. Jako prostě dunění z těch prken, víš, jak to je ta stará skladba toho stropu. Což nemohlo být odsaď, protože tady je moje pevná tady zem. Tady je litá podlaha. Takže, OK. Rempot, ten bych možná umístil, kámo, klidně na to křeslo. No, to vypadá. Zapneš to rovnou? Yes. Nasi. Dobrá reklama, kámo, ginger shot, to je fakt mega dobrý, kámo, to je fakt totální banger. Píčo. To nevadí. Tak. Dal jsem nejvyšší intenzitu, tak jo. Češ, kouknu lesy. To je prostě... rozestavěný. Kámo, rempot. Ale Rio? Rempot se spustil, teplota se otepluje, musíme malinko trošku uhnout, jenom si půjdeš víc tam to klidně běž víc. Mm-hmm. Tak, takže vidíme, že... Jo, může padnej poplach, když to tak řeknu, ale může to být cokoliv. Jo, přesně. Ale kámo... Kámo! No, tak tohle už ale planej poplach teda nebyl. Tohle už planej poplach kurva nebyl, takže... Nejvyšší čas se pustit do vyšetřování. Ale že to je zrovna ty židli, víš? A slyšel jsem hluk. Počkej, když k tomu ještě přiblížím K2 detektor. Je tady někdo s námi? Ty. Kámo, slyšel jsi to? Kámo, ten detektor jede úplně bomby, vole. Kámo, proč na něj řve, když stojí vedle něho, kurva? Jsou to dvrcáci nějaký? Kámo, to jde z půdy, že jo? To je z té skříně, podle mě. To není možné, no asi jo, vypadá to tak. Kámo, pojďme rychle udělat rychlou session se spiritboxem tady. Jo. A jdeme tu půdu vyhánit. Takový fakt jako velký flákance prostě, nejak to vole říct, ale... Hamšej, ticho. Ty kráso, bouchly dveře. Průvan jak svině asi, no já nevím, vole. Kámo, já se tam jdu podívat. No tady jsou normálně zavřené dveře. Já ten přístroj dám jinam, vole, ať nás to neruší. Jo. Čekat, kámo? Hej. Ten rempot, vole. Ty pičo, strašný brekule. No. Otepluje se to, takže by tady fakt něco mohlo reálně být teď už, vole. Ne vždy je pravidlem, že entita je chladnější než prostředí, naopak. Entita naznačuje, že se teplota otepluje, protože přitahuje k sobě energii a na projevení. Potřebuje prostě energii z okolí. Takže pokud se objeví chladná entita, to znamená, aby to svítilo modře, tak víš, že je průser, protože je to poltergeist a to už je prostě entita, která dokáže lidem uškodit. Tady víme, kámo, duše, která někomu jiné ublíží, ale viděl jsi to sám teď. Teď je to zvláštní, ta místnost, plně tady ta energie, jakoby fůzovka je nejsilnější. Dáme spirit box, vezmeme asi kolik je tady židliček, raz, dva. Dvě no. Židličky. To asi stačí, no, už tak no, postojíš, jak se říká. Jo, doufám, že se tam takzvaně jednou objeví Poltergeist, Chelsea Scott. Jsi moc vysoký na no ten záběr. No jasně, já tady teďkon si já furt čekuju, tyjo, protože já... Ty, co to bylo? Hej, kámo, rychle natoč to, rychle kameru. Co vole? Ten luster, sleduj ten luster. Sleduj ten luster. Kde, tam vzadu? Jo, tam vzadu. No, sleduj. Ty kráso. Jo, tady muselo jenom něco proběhnout, jdeme co, jo. No neříkej mi, že by nahoře něco proběhlo, že by se z toho rozhoupal ten lustr.
Ale může to být fakt ze zhora ta skříň, přímo tady nad tímhle lustrem je ta skříň přece. Jo. Tak řekli jsme si, že asi uděláme rovnou tu Spirit Box Session, jelikož... Session. Kámo? Hustý. Ty, hele, kámo, co se tam nedělo? Co se tam nedělo? Ten lustr, kámo, ten lustr. Co na to? Ty vo... Mám to, kámo, mám to zabraný, mám to na videu. To není možný. Viděli jste to? Viděli jste to? Zjaš, prdel. Kamá, tak stane se něco. Jo, tak tady musí být minimálně nějaký demon. Co to je? Chápeš to? Lopatka spadla. A pak poskakovala? Kámo, tak co tomu jebe? Lidi, to, co jste viděli, včetně toho K2 detektoru, který začal prostě fungovat víc než dobře, tak to znamená asi, že má dát Spirit Box. Dáme rychlej Spirit Box a jdeme nahoru na tu půdu. Však už nemají čas, ne? No, ale proč je to zrovna tady, vždycky v té ordinaci? Fakt jako tady asi se něco muselo stát. Uvidíme, s kým se spojíme teďkonc. Ty majitele měli pravdu, že něco při těch rekonstrukčních pracích tady narušuje jejich nějakou prostě pracovní morálku, řekl bych. No spíš to narušuje tyjo možnost té práce. Prostě možnost té práce, ano. Se bojí, tyjo, tady nikdo nechce dělat, protože se tady dějou prostě věci. Kamo? Ty vůbec u toho nejsi, vole. Přísahám bohu teďkonc. Čum na to. A GG, už je med. Je to fully over. To tak ale nebyl nikdo z nás, vole. Já mám v ruce Spirit Box, že jo? Yes. Yes. No. Tak asi bude nejvyšší čas, tyjo, rozjet ten Spirit Box. Tak jo, jsme tady ve třech. Honza, Sofie a já, Denny. Zapli jsme Spirit Box, se kterým je možný s náma komunikovat. Chceš nám něco vzkázat? Ne. No to děvče je tam kvůli tomu, že prej... jak to přesně říkala? Že dokáže nějak vnímat entity, nebo tak něco. Dokáže vnímat něco prostě, že má nějaký speciální schopnosti, že nějak X-Men nebo tak něco. Ne? Slyšel jsi to? Ještě jedno, jaký je tvoje jméno? Co za rány, vole? To nechápu. Karel? Cože? Máme z tohoto domů odejít? Jsi to ty, který otvírá a zavírá ty dveře té skříně na půdě? Máme tě vyprovokovat? Jo? Ty kráso, kámo, slyšel jsi to? Barána govado, vole. A zase ze zhora. A něco spadlo, vole, odněkať. Máme odejít z té ordinace? Však tam jsou namluvený, že jo, nebo takhle. Moje teorie je taková, že prostě, vole, ty kriplové, vole, vzali prostě 5 lidí, co namluvili nějaký random slova, je to prostě nahraný, vole, do té sračky a prostě po každý to zajebává nějaký random slovo, prostě. To je moje teorie. Budete strašit ty nový majitele toho domu? Děkujeme za komunikaci. Takhle, něco málo jsme rozuměli, něco hodně jsme nerozuměli. Ale bylo tam spousta zvuků, ale prostě... Pazbuky, bordel, slyšeli jsme furt něco padat, jsme ze zhora prostě něco padá. Půjdeme teda prověřit tu půdu. My jsme se teda rozhodli, že vyrážíme na tu půdu, že Honzo? Jo, jdeme na to, jdeme to pobalili prověřit. Pobalili jsme ekvip tady z té zubařské ordinace. Nevím, co si o tom má myslet, uvidíme, jestli jsme něco zjistili z toho Spiritboxu pak v počítači. Myslím si reálně, že na té půdě něco bude, že to jde všechno. A jde tam pak přidají slova, co chcou? No to je píčovina, ale že jo, takhle to nemůže fungovat, protože oni to prodávají reálně. Oni ten item reálně prodávají, takže podle mě to je spíš tak, jak jsem to řekl já. A jenom tím, jak tam v editu napíšou
to slovo, tak tvůj mozek prostě se na to soustředí a přijde mu, že tam slyší to slovo, protože zároveň čte. To je tisícíkové, jakoby takhle to reálně funguje. Takže nevím, nemůžu to skemovat, takže to je přes edit, protože vole, to prodávají, že jo. Takže vole, to by bylo pak pojeb. No z té půdy to zlo, v tom baráku. A vylezeš to... první kvůli na, nebo mám lézt první? Ty vole, tak já to vezmu asi první, hele. OK. Hele, víš, že bych hned natočil, co se tam bude dít. Přesně. A jak se říká, co to umí a co to neumí. To jsem zvědavej, jo. Takže teď ta půda. Jak to? Budeme asi všichni, no. Jak si říká Honzo, co to umí a co to neumí. Ale asi postupně, ty. Tohle musím okamžitě natočit. Hlavně, ty, není tam někdo? Kámo, nevím, ale tady na té skříně nikdo není, že jo? Já si myslím, že je asi nejvyšší čas se sebrat. A i do prdele. Já si myslím, že už jsme to tady docela slušně pohrotili. Já mám, zkusím ještě kádo detektor, natoč mě rychle. Jo. Dokud jsme tady, vole, protože tohle, to se ti nestane při Ghost Huntingu, že najdeš skříň, kde vlastně odpovídá je přesně samotná ten... skříň, kámo, na půdě. Ty je random, prostě nikde nic. Pojď blíž možná, kámo. V normálních okolností, kámo, že ho jdeme odsaď, vole, hned, že jo, co to děje. No, ale tak teď konce ještě asi dáme jednu otázku a pak zdrháme. Šli odsaď, já nevím, vole, co... Ty kráso. Oh shit. Ty kráso. Kámo, detektor, kámo, jdeme to obejít, vole. Jo. Tady nic není, kámo. Tady nic není. Nikde nic? To není možný tohleto. Ty lidi, já už se bojím, já už bych to normálně zatah. Jdeme dolů. Jdeme dolů. Srát na to. Lidi, uvidíme se dole, vole, při závěru. Tak jo, jsme na závěru, nebudeme to dál provokovat. V tomhle domě jsme si jistí, že něco je. Pravděpodobně to bude ten Zimmermann, který tady tehdy ordinoval. A má jako extrémní zlost. Vždycky jsme se zmínili o slově zlost, kámo. Tak se tady prostě buď něco bouchlo, řacha, nebo šleha. Prostě něco se zahejbalo, přístroje reagovaly. Kámo, víš, co to může být? Když máme s sebou Sofie jako médium, tak vlastně celý to dění může být tím zesílený přece. Protože ono to přitahovala ty energie. Jo, i sama říkala, že jí byla zima a že se necítila nějakou extra fresh. Kámo, tak tohle, teď to začíná všechno dát teprve smysl. Lidi, díky, že jste to sledovali až sem, koukněte do popisu, tam jsme všichni, že jo? Instagram a tak dále, e-shop a... No ale jako Sofie tam není, takže jako, co je tohle za skem, prosím tě, Denny. My se uvidíme příště videa, díky a uvidíme se, kámo, v nějakém baráku, už snad kde bude prostě míň aktivity, vole. Tak jako není to nic příjemného, vím, že se na to možná dobře kouká, ale jako nechceš, vole, být každý den v nějakém baráku, vole, kde ti prostě letí cihla kolem palice. Asi tak. Není to příjemné. Mám pokus okna. Takže mějte se hezky a zatím čau. Čau. Kámo, teď jsme skončili. Zase řachá jako hovado. A nikde nic. A nikde nikdo. No, jdeme ho. Tak to už je opravdu hustý. Tak to je extrémně hustý. Ty piče, chávaj. Jako tohle bylo, jako musím znát, že tenhle Ghost Hunting, jako ten měl fakt dobrý scénář, kurva. Jako... U tohle se ten scénář fakt povedl.